starý a dneska to bude, co to vlastně bude, sakra, nevím, co jsem chtěla natočit. No, prostě to bude taková trošku lepší informačka, protože tam ta se nám předtím nepovedla, takže co budu natáčet? Takže budu natáčet World of Tanks, možná pak TF2, pak Minecraft, nějaký onlineovky a challenge budu taky točit s někým. Pak samozřejmě bych mohl točit, co bych Portál 2 budu pak točit a možná trička a náramky ode mě budou, ale to až někdy pozdějiš. Takže možná, že to bylo pro vás trošku krátký, ale určitě mě sledujte dál a koukněte se na moje další videa a určitě budu natáčet s Petrem, protože prostě to máme kousek od sebe, takže to bude většina videí s ním. Nebo s Matesem, s čím bylo horor 1, horor 2, myslím, ještě nevím, jestli nějaký video, ale tohle bylo asi všechno a dávajte like, odběry a